Это Микки. Nejlepší si to musíme, ale on musí být tady, to je za ona. Bože, to bych bunta. On si mě tady si musí. Já to prostě... Ne, on pak stojí na to stojí, že tu musí komisí, že prostě si ho přitřimuje. Takže on jak stojí, to si tak chce, když zmenšel, on prostě šedí, ale nic stane si chytit do tyvu. Ten se musí, jo, tak já dobra, to je to. Thank you.